Unikátní rozárium v hradeckých Kuklenách se opět po roce otevřelo veřejnosti. Návštěvníci si tak mohli prohlédnout nejnovější novinky růží významných šlechtitelů Evropy. Rozárium se otevírá jen dvakrát ročně a řadí Hradec Králové mezi výjimečná světová místa zasvěcená růžím. Soutěžní rozárium, musím říct, že má mezinárodní vlastně standard, protože je obsazováno šlechtiteli z celé Evropy a dochází vlastně v tom soutěžním rozáriu k testování novinek růží. Testuje se každá odrůda vlastně na to, jak se chová v našem klimatu, v naší oblasti, zda netrpí chorobami, zda spolehlivě kvete, zda nevymrzá a tak dále. V rozáriu se každoročně soutěží o nejkrásnější růže. Tohle je například vítězka letošního ročníku. Soutěžní rozárium bylo v Hradci Králové založeno před více než 40 lety a vizí je tento unikátní prostor výhledově zrekonstruovat. Rozárium je už hodně staré, to za prvé, a za druhé právě tím, jak se zvedá zájem šlechtitelů z Evropy, tak začíná být malé, nebo spíše už začalo být malé. To znamená, soutěžní rozárium by se mělo rozšířit, mělo by se přebudovat celé zázemí a celkově by se mělo výrazně zlepšit. Projektová dokumentace už byla zpracována, v současné době vlastně běží stavební řízení, dá se říct, že vlastně už bylo vydáno stavební povolení a čekáme pouze na nabytí právní moci. Přestože se rozárium otevírá jen dvakrát do roka, na desítky druhů růží se přijíždějí podívat obdivovatelé z celé Evropy.